Krásný den. Formou tohoto videa bych vám všem chtěl moc poděkovat. Nesmírně si vážím té vaší přízně, protože někteří z vás na tu společnou cestu jdete už od roku 2016, co jsem začal vytvářet vůbec vedené meditace. Někteří z vás se na mě třeba narazili teprve nedávno, ale i tak si vážím té vaší přízně, vaší podpory, které se mi od vás dostává formou těch vašich e-mailů, formou toho, že trávíte čas těmi videí, vedenými meditacemi, že třeba investujete svůj čas i své peníze do těch online programů vedených meditací. Za tu dobu celkem investovalo do mých programů více než 5400 lidí a chci vám nesmírně poděkovat, že se toho moc vážím, protože to, co všechno vzniklo, že vzniklo vůbec těch 12 online programů vedených meditací, že by vzniklo stovky vedených meditací, to je právě díky vám. Díky vám jsem dál vytvářel ty vedené meditace. Díky vám jsem dál vytvářel další programy vedených meditací, natáčel videa a tak dále. Protože bez vás by tohle vůbec nebylo. Bez vás by tohle vůbec nikdy nevzniklo a nikdy by to nemohlo takhle pokračovat. Takže si toho nesmírně vážím. Vážím si ty vaší přízně, těch vašich investic, ať už časových nebo i finančních do těch programů. A že mě formou té vaší pozitivní energie podporujete v mém životě a že vám to mohu vracet formou těchto různých videí vedených meditací a těch strategických online programů vedených meditací. A pro mě je to vlastně taková zásadní myšlenka, že jednak tu jsem, dělám to díky vám, ne kvůli vám, jakože to dělám hrozně moc jako pro vás, ale díky vám já to vůbec jakoby dělám. Díky té vaší podpoře já jsem schopen dál vytvářet ty vedené meditace. Díky vaší podpoře, díky té vaší pozitivní energii jsem mohl vytvořit těch 12 online programů vedených meditací. Je to díky vám. A že jsme všichni nakonec vlastně jedno. Že pokud jste člověk, který třeba na mě narazil a nedávno si třeba koupili nějaké vedené meditace, tak je to vlastně díky těm ostatním lidem, kteří už pracovali s těmi meditacemi, tak díky tomu vlastně jste mohli vy získat ty meditace, díky tomu vznikl další program. A že se všichni vzájemně takto můžeme podporovat na té naší cestě, každý může sloužit tím svým, co umí, přidávat té společnosti to, co umí, v čem je dobrý, na co má dary, na co má talenty. A že formou nebo skrze tu naší pozitivní energii jsme schopni aspoň nějakým svým způsobem zlepšit kvalitu toho našeho života, našeho světa, ve kterém žijeme. Takže vám moc děkuji za vaši přízeň a že prostě uvědomuju si, že díky vám jsem tady a díky vám ty programy vznikly a že díky vám už vzniklo tolik vedených meditací a že díky vám jsem mohl sloužit i ostatním lidem a nesmírně si toho vážím. Mějte se krásně a těším se na vás u nějakého dalšího videa a vedené meditace.